Chtěl bych vám představit komunikátor MicroGate 3, který lze použít pro střežení chat, domů, garáží, ale i pro kontrolu stavu strojů, výdejních automatů nebo spínání různých čerpadel, motorů, kotlů či osvětlení. Disponuje informačním OLED displejem a slotem SD karty pro ukládání historie událostí. Ovládání je možné pomocí SMS příkazů nebo bezplatným prozvoněním z mobilního telefonu. Více se o tomto zařízení dozvíte na našich oficiálních webových stránkách www.flyzar.cz.